Hola chicos, teď si představíme bullet time v této experimentální hře. Představme si to, že teďka budu v konzoli manipulovat s časem, a který budeme jakoby skálovat, jo. Jmenuje se to, když tady dáme events, engine, set time scale, a my můžeme manipulovat normalizovaně, který je v normálu o 1.0, nebo na představení chci ukázat poloviční zpomalení. Když si to ukážeme, spustíme hru. Jo, a teďka zruším zpomalím čas. Lze vidět i slyšet, že zvuk se zpomalil, projektily se zpomalily, všechno se zpomalilo. Brkání, úplně všechno se zpomalilo, a to je výhradně kvůli tomu, že manipuluju s delta timingem, který jakoby na všechny části využívají nějaký pohyb, tak se k tomu přidá u rychlosti třeba toho projektilu se tam přidá delta time, a ten delta time už přímo v engineu může být skálovatelný, co jsme si teďka ukázali, že dokážu zpomalit čas. Lze i zrychlit čas, když dáme třeba 2. Jo, čas je zrychlený, zvuk, projektily, brikání, všechno. Rapidně to třeba úplně zmenším na žena slajda. To je v podstatě celý. Dokážu teda ovlivňovat čas hry, kde můžu už přímo vytvářet jakoby bullet time scénu. Nevím zatím, jak to udělám, abych to nějak napojil. Buď hráč bude manuálně zapínat bullet time, kde bude v nějakém stavu flow, to ještě tam nemám naprogramovaný, ale musím to tam udělat, kvůli už score. Flow znamená nějaký score. A když hráč narazí do projektilu, tak flow se jakoby dá trošičku do negace, a to mi ovlivňuje už score, nebo mi to ovlivňuje, jestli můžu zapnout bullet time. Jo, pokud jsem v negaci, tak nemůžu zapínat. Nebo to udělat tak, že při zapnutí bullet time se dostanu do nějakého stavu flow, že přejdu na nějaký to číslo, na nějakou hodnotu, ale tam zase je problém, že pokud budu pořád narážet, tak je velká pravděpodobnost, že když nastavím třeba na 50 třeba flow, a když mě nějaký projektil zase srazí dolů, tak se mi pořád bude zapínat do bullet time, což je taky nemotorný. Co mi ještě napadá, nevím. Vůbec nevím, je tam několik scén, nebo bullet time 7, no, jako nejlepší je to udělat
manuálně, ale zase nechci zatěžovat hráče, ať se stará o další ovládání. Nevím, asi to udělám manuálně.